Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. A už tady na vás s biskupem čekáme, Bude se konat totiž mše. Počkej, jo, dobrý, mám knížku, nezapomněl jsem ji, to je zázrak. Potřebujeme trochu té víry od našich věřících. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Hezké! A teď pomodleme se za toto požehnání, až ze zadních řad nám někdo hodil víru. Vaše dary jsou vítány. Skvělé kázání! Jo! Skvělé kázání! Aspoň jednu víru máme, to je paráda, to jsme potřebovali, tady ty drobný vezmeme, tak. Tady půjdeme dolů. Snake akorát odchází, to je hrozný, on je tam vždycky přes noc, to bych potřeboval, ale prozkoumáme ten klíč. Ne, vlastně neprozkoumáme, já potřebuji toho Snakea vlastně. On mi má dát tu... Tak nic, potřebujeme toho Snakea, potřebujeme počkat na večer. Okej, co tady můžeme všechno dělat ještě, mimochodem. Z toho, co nemáme, tak to by bylo docela fajn udělat, abychom měli. Takže máme kostelní prase. By bylo fajn taky, aby tady byla někde nějaká značka jako odfajfkováno. Už to máš. Ruční mísič, co je to? To bude pracovní stůl, ne? Kostelní pracovní stůl a... Tohle je výzkumný stůl, nic jiného zde nemáme, prosím, takže výzkumný stůl a kostelní tohle. Na tohle nemáme ještě. Tohle ani nemusíme mít, už máme. Jaká je výhoda mít dva? Možná když to omylem odstraníte, tak abyste se to mohli znovu postavit. Těžko říct. My potřebujeme alchymistický... mlejnek a potřebujeme ruční mísič, nebo spíš to je to, co můžeme dělat. Můžu já dělat tohle? Jen vybroušený shooter. Nemůžu. To je až tady. Tak na to si můžu nechat zajít chuť, takže jediný, co tady můžu postavit, je kostelní pracovní stůl, který mám. Ruční mísič, OK. 6 prken, 4 simp, jednoduchý železný části a 8 hřebíků. 6, 4 a 8. A zdar, biskupe. Ahoj. Tak. 6, 4 a 8, že jo? Já jsem si trošku tady hrál a sbíral jsem nějaký suroviny, něco málo jsem dělal. Ale 6. 4 a hřebíky nemáme, to je špatné. Ale přesně 6 a 2 je 8, to vyjde akorát. Takže to máme, musíme počkat teda na večer, až bude Snake, naopak, až bude Snake na svém místě. Já bych odemykal věci přes vědu, ale já si chci našetřit těch 200 červených bodíků. Čau, biskupe. Ahoj. Těch 200 červených bodíků na trámy. Akorát sem se to hodí. Tak to tady postavíme. Doufám, že k tomu máme pořádný plánek, ať víme, jak na to. Tak, co tady můžeme dělat? Něco. To si ukážeme někdy. Tak my se potřebujeme dostat sem za ty mříže a tomu nám dopomůže ten klíč. A na to potřebujeme Snakea a to bude teď
večer by tam měl být snad přítomen. Takže to je šance. Konečně máme teda 5. Sbíráme železo, 5 víry. Máme 5 víry. Máme 5 víry. V pořádku. Můžeme si něco tady... Nemůžeme, jabka nemá... Jabka ne, houby nemáme, dobrá. Chceme těsto na moučník. Těsto na moučník... Tady ne. Ale můžeme, výborně, dvakrát. Děkuji pěkně. Tak. Sem jej odevzdáme a upečeme si dort 2, protože nemáme medíka, nemáme bobule, takže budeme muset jít sbírat med a sbírat i bobule. Tak, bude tady Snake? Či tady nebude Snake? Není tady Snake. Zrada. Já vím, že on je tady zelený hodně, ale on tady bývá jiný dny, tak to je zrada. A možná po půlnoci, hele. To je možný, po půlnoci až. Juhu. Čau, Snakeu. Snakeu. Hade, nazdar, hade. Mám práci. OK. Už můžu? Hej. Zkusíme ho přesvědčit? Nic proti tobě nemám. Možná bych ti mohl pomoct. Vypadáš nepoužitelně, ale také neškodně. Pomoz mi otevřít tu bránu. Mám tyhle pokyny, ale zřejmě potřebuji i nějaký klíč. Moje paklíče nefungují. Přines mi ten klíč a promluvíme si. Vyrob ho, nebo ho najdi, je mi to jedno. Hele, dobrá. Tak za těmi dveřmi něco potřebuji. Tak ti zkusím pomoct. Tyhle pokyny si můžeš vzít. Díky. Díky, Snakeu. Za málo. Dobrá, máme konečně pokyny, takže můžeme mít vedle. A přesně, kdybych měl teda už ty trámy... Naháněl mě dort. Kdybych konečně už měl ty pitomé trámy, tak bych mohl cestovat dole ve sklepeních. Ale bohužel nemám a musím takhle moknout. Škoda, škoda. Tak. Teď to tady hezky... Vykoumáme, máme tam vědu, potřebujeme teda klíč, máme všechny věci až na 2 víry, protože potřebujeme 2 víry i k tomuhle. Takže vlastně až za týden. Až za týden. Panenko Maria milosrdná, proč mi to děláš, za co mě trestáš? Sakra. Ach jo. Já jsem tady zatím chvilku dělal nějakou práci, pár dní, abychom zabili ten čas mezi jednotlivými ty kázání. Ach jo. Dobrá, takže jsem nastřádal pár věcí a díky tomu hlavně jsem si udělal teda modrou technologii, modré body. Díky tomu můžeme odemknout kotoučovou pilu, začít dělat hranoly, pak trám. A budeme moct odblokovat ty sklepy, takže tohle výborně odemkneme. A díky tomu můžeme teda, pokud se nepletu, postavit kotoučovou pilu, až budeme mít 10, ještě 3 prkna, 2 hřebíky, takže dám, pojďme prvé prkna. A nevím, kolik jich scházelo, 3 myslím. Děláme materiál. A jasně. A co to je tohle? To komplex party. 9 a 2 hřebíky. Takže 9 partů a 2 hřebíky. Hřebíky vyrobíme hnedka. To bude easy peasy. A komplex party takhle 10. A sakra, potřebujeme vyrobit ještě jedny tyhle sty. A teď můžeme vyrobit 10 z těch, paráda. To nám teda sebere asi veškerou energii, naštěstí máme náš skvělý dort se zlatou hvězdou na polevě.
A díky tomu budeme moc zůstat naživu, nebo zůru spíš teda. A jo, no, ale bohužel nemůžeme a musíme rozšířit dvorek. A koukám, že rozšíření dvorku stojí úplně stejně jako kotoučová pila, no tak to je masakr. Takže my to potřebujeme jako ještě jednou. Asi dělají srandu. No tak to je gól. Mě tahle hra... Tím způsobem, jakým vás jako možná až zbytečně drží u toho hraní. Jo, protože mně přijde, že to je strašně extrémně natahovaný. Ta hra se dá dohrát zhruba tak kolem 60, za zhruba 60 hodin asi. A hřebíky bychom měli mít, ne? A to je docela jako dost na takovouhle hru. U takovéhle hry bych typoval, že to bude trvat tak 20 hodin, třeba maximálně, jakože deal fakt ne. A ej hele, ono to má 60 hodin, možná dokonce i 15 hodin bych to tak typoval. Ale jak to, kde se to tam bere takový čas strávený u téhle hry? No, to je jednoduchý. Děláte spoustu těchhle z těch podružných věcí, kraftíte, stavíte, těžíte. Až mi to jako připomíná mobilní hru v tom smyslu, že vlastně v mobilní hře teda můžete ten čas přeskočit díky nějakým měně virtuální. Ale to tady samozřejmě není naštěstí. Ale nemusíte to přeskakovat. Můžete prostě investovat místo peněz ten čas. Což spousta lidí samozřejmě nemá, tak raději investuje ty peníze. Jenže tady vám nic jiného nezbývá a když jsem tak jako vždycky otevřel tu 10 a 4 jednoduchý. Když jsem tak otevřel nějakou tu Wikipedii toho graveyardu, tak tam těch jako věcí, co můžete vyrobit, je takový neskutečný množství. Že opravdu nechápu. Nebo spíš říkám jako, jestli to náhodou není tak trošku zbytečný, aby tam všechno tohle bylo. Upřímně mě by naprosto bohatě stačil ten příběh. Jako fakt bych si vystačil s tím silným, bohatým příběhem, který tady opravdu je. A vůbec bych se nezlobil, samozřejmě nějaký tohle stavění, kraftění a tak dále, to by tady bylo super taky. Ale to, že to jde takhle jako extrémně do hloubky, to je něco, co přijde tak trochu zbytečný. Hele, máme ještě čas, než začneme kázat. My naštěstí na ten klíč potřebujeme jenom jeden, tu pitomou víru. Víme, jestli nám bude stačit energie na dva. Vlastně oni jsou tady tři tyhle sty. Je tady ten třetí. Sakra, myslím, že jsou dva, oni jsou tři. No, budeme potřebovat ještě Simple Party a ještě ty klíny. Jsou to klíny? Asi jo. Tak, hurá. Dobrá, ale tím jsme se aspoň prokopali sem, což je paráda, takže můžeme aspoň z naší chatky chodit do jejich chatky, ne, do kostela, do sklepa. Já mám docela dost všeho možného. Hele, alchymistický sklad odemkneme. Pojívám se, jestli můžu spoustu nějak jako věci odemykat bez modrých, ale ono toho moc není. Tohle z toho zbraně, to se bude hodit, uvidíte. A tady nic samozřejmě.
Takže... Jo. Můžeme udělat už kázání teďka, aby jsme to měli za sebou, když už jsme tady. Takže se začneme modlit. Výborně, nezapomněl jsem si knížku. Je paráda. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. No to bylo hezké. A teď pomodleme se za toto požehnání. Jedna víra, to potřebuji. Ale docela rád bych jich měl víc teda. Gloria. Hezké. OK, hezké. Vaše dary jsou vítány. Výborně. To bylo skvělé kázání. Jo, to bylo skvělý, že jo? No jasně, to bylo úplně výborný. Tak, vezmeme ty drobný. Ují. A půjdeme dolů. Nemám klíč u sebe, já mám snad všechno u sebe. Myslím, že jsem to sebou tahal celou dobu, že jo? Asi jo. Tak. Prozkoumáme klíč. Máme už konečně dva. Já myslím, že jeden potřebujeme. My potřebujeme dva. No tak. Hele, víte, jak by mě to jako... Jak bych asi rageoval, kdyby mi to dalo jenom ten jeden, jenom tu jednu víru a já zjistil, že potřebuji dvě. Já bych tu hru asi normálně odinstaloval. Dokončili jsme to, tak to bylo rychlý. Paráda, 10 jsme získali. Máme ještě jednu víru a můžeme ještě něco proštudovat, ale já nemám nic, co by bylo za modrý, takže to je jedno. A já tady postavím tu alchemistickou policii. Ohoj, 3 potřebuju. Teda ještě 3. 12 fošen a 10 hřebíků. Ta policie je místo vlastně truhly, takže takový skladiště věcí. 12, 10, 4, 12 hřebíků, 10 fošen. A už jsem to zkazil, 12 fošen, 10 hřebíků a 4 trámy. OK. Fošny bychom měli mít... Výborně, jak máme takhle. A hřebíky potřebujeme. Sakra, já jsem fakt spotřeboval už skoro veškerý cíly železní. A to jsem si říkal, že jich mám hodně. Že tak ho jen tak nespotřebuju. A 10 hřebíků, jo. A já budu potřebovat ještě komplex party na ty... No a stejně budu potřebovat dort sníst kvůli tomuhle, to je docela náročný. Jo, my vytvoříme 3 z toho, aha. To je paráda. Jo, vidíte to, a rovnou bych mohl udělat teda tohle. Ne tohle, to bych taky, ale tohle. A rovnou bychom mohli udělat komplex party, což nemám, takže musím udělat... bože, a to jsem říkal, že nebudu. Že nebudu v těch videích craftit, že jo? Protože... To... Ne, to potřebuji. Protože to je zbytečně zdlouhavé, zdržuje to a natahuje to ta videa. A hele. Craftím. Jo. No, to jsem úplně nechtěl, ale my nebudu tam čekat zbytečně na ty, na tu cihličku, abychom udělali ten simple part. Takže jdeme rovnou. Já vlastně ty simple party nemůžu, jo, a já potřebuji, tohle můžeme. Počkej, to není ta police, to není, co si myslím, že to je. Alchemistická police, počkej, to je něco jiného. Já měl na mysli, kde to je, tady to je.
Ha? Tak já vám nevím. To je jedno. A kdybych si měl docela dobře rozmyslet, do čeho zainvestuju. A já si to radši zatím asi nechám. A... Dobrá, to postavíme zde třeba. Je to ono, tak sakra, jsem si to zase s něčím spletl. OK, dáme sem tyhle ty věci. Aktivní klíč. A já jsem se mohl rovnou podívat na to, co potřebuje víru. Nebo z čeho dostanu víru, abych to tam prozkoumal na tom stole. Já se tam nedostanu. Tam budou nějaký. No tady se dostanu, vlastně tady máme krev. Zkoumáme krev, tam myslím, že bude ideální, ale už bude i tohle, takže nebude jo. Jak to, že ne? Je ještě kousek, dobrá. Tak mezi tím teda sklidíme asi řepu v dešti, že jo, to je úplně ideál. Pšenici, mrkev. Proč ne, salát, hezky, nebudu to teďka sázet, to necháme na jindy. Tak, bum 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 bum, výborně. Tak, tak, nazdar. Bazar, tam jsem si udělal druhou druhou truhlu, ta se bude hodit ideálně pro další spoustu věcí. A... Bych docela rád, aby tohle se už udělalo, každou chvilku, paráda. Takže budeme udělat z toho simple party. Máme tři, já doufám, že mám tady ještě čtvrtou nějakou. Naštěstí ano. Ale já nemám žádnej tenhle. Na to spotřebujeme komplex part. No. Budu potřebovat jeden, že jo, jenom, takže dva tady uložíme, ať to netaháme zbytečně sebou. A já se budu vyspinkat, protože nebudu plejtvat dortem na nedoplňování energie teďka. Teď vyloženě jdeme spíš od kázání ke kázání a budeme potřebovat ještě vychytat. Kdy se tam objeví Snake? Mimochodem, když už jsme teda u toho, mám já vůbec... Já mám matroš na další dort, jeden, aspoň. Dobrá, vezmeme... Já nevím, kolik tam můžu dát tohodle. Po 10, OK. Takhle to dáme, tak. Tak. Zbytek vrátíme. Protože ten, tohle dřevo tam je po jednom. Tady je to taky po 10, ale tam je po jednom. Hm. A OK. Jdeme dolů. Snake tam nebude. Pravé poledne, takže... Nebo had. Budeme muset počkat na noc. Zatím si tady vytvoříme průchozí cestu, ano, paráda. 30 energie to stojí, to je vydři duši. Oslík mi nevozí mrtvoly, protože tam určitě nemá mrkev. Že jo. Nebo je tady mrtvola? Je tady mrtvola, 13% mrtvola, no. Já tu jsem trošku zapomněl. Lehce. Ona už je taková navonělá. No. Hele, vezmeme si kůži, protože kůži budou určitě potřebovat. Však vy se dozvíte proč. A lepku taky. Určitě krev, ta se bude taky hodit. A zatím asi to bude všechno.
Co chceme dělat teďka? Potřebuji počkat akorát na to. Jo, vidíte to, krev bychom mohli tady oskoumat. Tak, to jsem chtěl přece udělat. Tak, tak, jedna, jedna, výborně, to by nám mělo dát nějaké modré bodíky, výborně. A že jich je 20. Ty bláho. OK. A máme příběh. Kde jsme vzali příběh? Nevím, jestli to nechávat tady rovnou tyhle věci. Ne, budeme to tahat sebou. Budeme to tahat sebou. I lebku můžeme prozkoumat mimochodem. Taky dává modré. Všechny, jako, myslím, že všechny ty součásti mrtvoly dávají to. Ale jo, lebka je stále za jedno jedno. To je v pohodě. Kůže by měla být taky jedna jedna. Ale takový ty srdce a vnitřnosti a mozek. To už je krapet dražší. Tam už to myslím, že stojí 3 víry. 3 vědy. Už je drahá sranda. Přece jenom ty střeva jsou docela dlouhý, tak než to všechno prozkoumáme, tak to bude chvíli trvat. Dobrá, blíží se noc. Po půlnoci tam bude snake, tam bude had. Takže budeme moci si promluvit. Konečně. Pojďme se zatím podívat na ty technologie, protože my máme nějaké úkoly a ty úkoly bychom mohli splnit. Samozřejmě tohle se hodí. Pracovní stůl, kyselinu, budeme moc vyrábět. Jo, koukněte, kolik je tady věcí různých. Jako na výrobu, a to není všechno, jo. Tady prostě, to jsou neskutečný kvanta, kterýma vás ta hra, nechci říct jako ubíjí, ale možná zdržuje. Tohle bych dal, komfort víry, abychom zvětšili ten náš kostel. Psaní bych docela asi taky. Dál, to by bylo 10 a 10. Já možná se pokusím udělat co nejvíc těch psací potřeby určitě. Takže to máme 15. A vymýšlení příběhu potřebujeme pak tady. 15, možná hmyz, protože to je ten sbírání můr a to můžeme udělat pak ten quest na to chytání ryb, takže to je 20. A tohle budeme potřebovat. OK, takže budeme takhle teda. A já už nemám červený. Já nemám červený, tak to je gól. To je dobrý gól. Já nemám fošny ani už. Jdeme dělat fošny. A dřevo dochází. Lehoulince taky. Budeme muset pokácet tady nějaké stromy. To můžeme nechat zatím rozdělaný, protože on je to docela náročný. Dáme si tohle. Nějaký prkna, ty nám dají víc bodíků, 2 myslím, že jasně. Tak. Můžeme tohle teda a potřebujeme ještě 10 na tohle. Počkej, jak? Hele, ono to ukazovalo 16 furt. Tady už to ukazuje 6-5. Ha, se to neaktualizuje tady. Dobrá, to by bylo, zatím to teda uložíme a vydáme se dolů. Asi jo. Můžu dělat houby nějaký? Mám houby? Mám houby. Houby se hodí. Tak, půlnoc, paráda, had tam bude. Nebo nebude? Není na cestě? Není na cestě. Jak to, že tady není? Ne! Může po půlnoc, ale by tady měl být, ne?
Ano, budu potřebovat klíč. Myslíš jeden z těchto klíčů? Si s ním musím prvé promluvit. No, on bude na zeleném. On je v zelený den, ale on bývá i v noci. Je zajímavý, že teďka není v ten den. Teď je den obchodníka. Dobrá, nevadí. Nevadí. My doděláme tady nějaký ty věci teda. Abychom se posunuli. Sklidíme tohle. Oslíkovi bychom tam mohli donést mrkev. Pohnojíme. Tak. Zasadíme. Oh, jak to? Jak to, že nemám? Tady mám. Výborně. A nemám ještě něco navíc? Měl bych mít ještě něco, ne? Nemám. 4, tady se ne. Konopí, výborně. Hele, tady máme další houby. To budeme potřebovat. Budeme potřebovat tohle. Budeme potřebovat bobule na dort. Tak, budeme potřebovat tady tu houbu. Tak, tohle to všechno dáme. Ne, tohle sem nedáme. Tohle sem dáme. A... Ha. Ne. Tak. A 10 si jich vezmeme. Máme docela dost už věcí, teda mrkve aspoň minimálně, tak ty bychom mohli odníst farmářovi a prodat to. Zase za nějaký ten peníz. A chybí nám bobule. Nevadí. A jo, půjdeme to dát oslíkovi a... to než obejdeme celý to podzemí, to je rychlejší právě takhle. A výborně, tady už vyrostly stromy, takže tady to můžeme zase pokácet, bude nějaké dřevo. Tak. Vypadá jak skarab. Ta zelená značka. Můžeme si lehnout. No, ještě tam nebude asi had, jak se probudíme. Tak zase tak dlouho spát nebudeme, evidentně. Jsi plný energie, no, tak to je krásný. To ti přeju, kamaráde. Taky bych si to přál. Zatím máme teda den, což je výborný, tak ale když už jsme u toho tady, tak to pokácíme. Jako... Je pravda, že třeba v porovnání se Stardew Valley, já jsem to příliš nehrál, takže úplně nemůžu zas tolik soudit. Ale tady je ten pocit jakože z nějakého cíle docela jako citelnější. Ale bohužel mi přijde, že čím déle tu hru člověk hraje, tak tím víc jako nějak samozřejmě objevuje tu hloubku té hry a zjišťuje, že ten cíl je mu čím dál tím vzdálenější nakonec ve výsledku, takže taký zvláštní. Samozřejmě se člověk může zase těšit tím, že za ne zas tak velký peníz, jaký ta hra stojí, získáváte jako velice velkou porci zábavy, což je vždycky super. Otázka je, jestli to není až zbytečně moc tý zábavy tam v tom. A to jsme se zase příliš dlouho nevyspali.
Škoda, že se nedá spát jako týl. Potřebuji dříví na otop. Že člověk nemůže spát jako ještě díl, než chce. A mimochodem už se mi odemklo tohle. Tak, tím bychom měli vytvořit to. Teď bude půlnoc. Překlopí se den a měl by přijít had. My přiložíme hnedka, co půjde. Je by mě zajímalo, jestli mi to zůstalo v inventáři, samozřejmě, anebo to zůstalo... A škoda, že to nezůstalo v té bedně. Ještě tohle nechci. Tak, výborně, jdeme dolů. Hurá, konečně. Konečně, že by. A je tam. Jestli teď mi bude něco chybět normálně, tak uninstall. Dejme mu klíč. Tady je ten klíč. Už nejsem úplně fresh na ty hlasy. Konečně. O krok blíž. Dobrá, je první. Uvidí, kdo je tady k ničemu. Vysměju se jim do těch samolibých ksichtů. No, kom to mluvíš? Mluvím o všech. O každém, kdo žije v tomhle prokletém městě. A o všech, kteří si myslí, že jsou lepší než já. Jen proto, že jsem. Budiš, jo. Myslím, že tamhle je to, co hledám. Minus 1000 HPček. To není dobrý. OK, dámy a pánové, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle sérii. Tohle byl Graveyard Keeper. Ano, zemřeli jsme po druhé. Ale nejsme mrtví. Oho, co se to právě stalo? Zdá se, že jsem naživu a zpátky doma. Vzhledem k okolnostem si nejsem jistý, jestli je to dobrá zpráva. Musím se vrátit a získat ten deník. Je zajímavý, jak rychle přijal toto jako svůj domov, jo, že jsem doma tady. Přitom to dlouho bylo, jakože musí jít domů za svou láskou, že a tak dále. A hle, najednou je to domov. Páni, tyjo, jak jsi to udělal? Nevím, prostě jsem se vrátil do své chajdy. Skvěle, měl bych si na to zvyknout. Život mi neustále hází klacky pod nohy. Ty jsi takovej neužitečný idiot. A přesto jsi nesmrtelný. To je strašně nefér. Nenávidím tě. Cože? Nenávidím tě! Řeknu ti to polopaticky. Správce hřbitova nemůže umřít. Vlastně by se mi hodila tvoje pomoc. Ty jsi teď ten nesmrtelný. Rozhodl jsem se, že v téhle kopci nechci přijít o krk. Jaké kopce? Přímo tamhle. Byla tady ještě před postavením kostela. A nikdo neví, kam až se táhne. Ještě před pradávnou smlouvou tam dole s něčím bojovali první inkvizitoři. Jak ti pomůžu? Mám svoje zdroje, takže vždycky vím, kde najít, co potřebuju. A momentálně potřebuju ke svému plánu na odplatu spoustu věcí, co se nachází právě v té kopce. Nejprve potřebuju kbelík krve a 5 zakrvácených hřebíků. Měl bys to najít na jednom z prvních pater, kde byli mučení pohané. Výborně, dostali jsme úkol. Kbelík krve a 15 zakrvácených hřebíků. Nebo 5, jo. Já jsem tohle hrál nedávno na streamu a musím říct, tady mimochodem ten deník, musím říct, že jsme za pomoci diváků zjistili, že zakrvácený hřebíky získáváte, že to padá z těch zmrtvol, tam co, se kterýma bojujete, spoiler, bojujete tam. Ale on řekl v prvních patrech, no, těch pater je 15 a je to od 3. patra až. A to tam jako velice sporadicky. Takže je to v těch pozdějších patrech až.
a nebo v těch ne úplně prvních. A k Belík krve nevím, jestli se tam dá nějak jako najít, nebo možná taky v těch pozdějších patrech, ale rozhodně se dá vyrobit. Ale to je všechno, co si ukážeme příště. My máme správců deník, což je výborná věc, protože to potřebujeme dát astrologovi. Takže to bude další cíl a další cíl bude i tady, v téhle kopce, kam půjdeme, vydáme se příště, budeme bojovat. Tady mimochodem taky můžete dělat okrasný nějaký, to je stejně jak v kostele, že jo, máte kvalitu nebo hřbitova a tak dále, tak tady máte taky kvalitu, ale děláte to z lebek. Proto jsem bral z těch mrtvol ty lebky. Tady mimochodem se nachází nějaké klece a další mříže, tohle to můžeme jako rozbít a získat z toho docela dost materiálu mimochodem, jo, i z těch jako, ne z těch, protože ty jsou čerství, ale z těch nemůžeme, ale z těch rozbitých. Jak se jmenovalo tohle? Jak se tomu říkalo? Sakra, si nespomenu, nevím. Dobrá, takže to jsme objevili další aspekt téhle hry. Tahle brána je zamčená, zdá se, že k jejímu otevření budu potřebovat klíč. Výborně, to už víme jak na to. Člověk musí udělat jenom 150 asi kroků různých v té hře, aby dosáhl toho. Takže to bylo tajemství klíče. Otevřeli jsme tady sklepení, takže to máme propojený, takže můžeme tady chodit, jak se nám zlíbí, to je paráda. A bude to už jenom a jenom lepší určitě. Už máme půlku hry za sebou. No, ani zdaleka ne. Jo, to je super. Takže příště se podíváme do kopky a půjdeme zase za astrologem. Já vám ale pro dnešek moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.